Zatímco lužická Chasa vyrazila na krojovaný ples do Hodonína, klub česko-francouzského partnerství připravil fašankovou zábavu. Ta bývala v minulosti právě v režii slováckého Krůžku. Jenže mladí jezdí podpořit své kamarády do Hodonína pravidelně a tak už 5 let pořádá fašankovou zábavu právě klub česko-francouzského partnerství. Je to vždycky takový příjemný večer, předtím než začne po popeleční středě ta doba postní, takže se tady lidi scházejí. Předcházela tomu odpoledne ještě po obědě tradiční obchůzka chasy po obci a dneska vrcholí prostě tahle ta doba karnevalu a maškárně tímhletím naším lužickým fašaňkem. V karnevalových maskách přišli i pořadatelé, tentokrát byli za kuchaře a předvedli také kuchařskou scénku. Už jsme se tady vytvářeli a zažili spoustu společných masek a chtěli jsme být opět za společnou masku, protože je to jakýsi způsob udržování kolektivu a my spolu rádi jsme a spolupracujeme. A jedna naše členka je taková hlavní kuchařka, tak jsme si říkali, že když už máme takové úspěchy, tak půjdeme za kuchaře. I další kolektivy, ať už sdružené do nejrůznějších spolků nebo jen party kamarádů, se nenechali zahambit a připravili si scénky. Například seniorky zavzpomínaly na svá pionýrská léta. Protože jsme všechny byli pionýrky a chodili jsme takto, jak jsme oblečené, když byly nějaké slavnosti, tak nás takto oblékli a šli jsme. Většina účastníků přišla pochopitelně v bohatých a vtipných maskách, ať už si je sami vyrobili nebo zapůjčili v půjčovně. Nechyběla tu ani jedna japonská rodinka. To byl nápad včera večer nebo odpoledne. Znouzecnost, protože jsme hledali nějaké kostýmy pro velkého člověka a vyšel nám z toho samuraj a tak jsme se mu přizpůsobili. Kromě předvádění masek a tance byla součástí zábavy promenáda a vyhodnocení nejlepší masky. V programu bylo i losování tomboly a vše další, co patří k pořádnému plesu.